Takže dobrý den, opět učebny 10. Minule jsme se bavili o přechodovém jevu na RL obvodu, dnes se podíváme na přechodový jev na obvodu RC. Namaloval jsem si tady schéma, tedy máme zase přepínač. Na počátku je ten přepínač uzemněn, to znamená, že kondenzátor se nám přes odpor již dávno vybil. Jedná se o ustálený stav obvodu 1, jedná se o tuto smyčku. A tím pádem je jasné, že ustálený stav budou nulové hodnoty. UC rovná se 0, I rovná se 0, UR rovná se 0. Tak, teďko přepneme přepínáč do polohy 2. Přepnutí z 1 do 2. Čase T rovno 0. Tak, co se bude dít? Uzavře se nám tady ten obvod, který označím červeně. A tím pádem pro něj platí obvodová rovnice. Minus U plus UC plus UR rovná se 0. To U překlopím na druhou stranu. Takže U se rovná UC. No, opačně. UR plus UC. No a podíváme se, jaký bude počáteční stav. V poloze 2. Tedy pro tu červenou smyčku. Která z těch veličin se nemůže změnit skokem? Je to ta veličina, na které závisí energie daného akumulujícího prvku. Prvkem akumulujícím energii v tomto obvodu je kondenzátor a na kondenzátoru je množství energie dáno nábojem a tedy napětím. Takže napětí UC je tou veličinou, která se skokem nemůže změnit a po přepnutí spínače zůstává stejná. Takže UC zůstává nula. Pokud UC bude nulové, tak nám vyplyne, že UR se rovná U. Vyplývá z této rovnice. No a tím pádem proud I se musí rovnat U lomeno R. Jinými slovy, kondenzátor je prázdný a v okamžiku, kdy se začíná nabíjet, tak se chová jako úplný zkrat, takže celé napětí na odporu začíná téci proud. Jak se bude kondenzátor postupně nabíjet, tak na něm bude narůstat napětí, bude ubývat napětí na odporu a bude ubývat proud. V okamžiku, kdy bude kondenzátor nabit na hodnotu napětí U, tak na odpor žádné napětí nezbyde a tady tam žádný proud nepoteče, jak se sluší a patří pro stejnosměrný obvod s kondenzátorem. No, tuhle tu rovnici můžeme rozepsat. U se rovná, UR víme, že je R krát I a UC víme, že je 1 lomeno C krát integrál z I dt. To jsme si odvozovali v úvodním povídání o přechodovém jevu. Takže máme diferenciální rovnici. My ještě nevíme, že je diferenciální, ale zjistíme to velmi snadno, když to celé zderivujeme, tak tady vznikne derivace proudu, tady vznikne proud sám. Takže jedná se o diferenciální rovnici velmi podobnou té pro RL obvod. To znamená, že ani tuto rovnici my neumíme vyřešit. Takže vám budu muset říct hotové řešení. Takže tohleto neumíme. No a výsledné řešení proud I se rovná, v tomto případě je to proud klesající, takže už umíme odhadnout. Všechny přechodové jevy používají buď klesající exponenciálu e na minus x, nebo její opak ze záporných čísel,
No a nebo výraz 1 minus e na minus x, což je exponenciála narůstající z nuly a aproximující k dané veličině u nebo i. Takže tady určitě musí to být veličina proud v ampérách, takže ta veličina bude u lomeno r. A protože ten proud klesá, tak to musí být e na minus t lomeno tau. A kdybychom uměli řešit tu diferenciální rovnici, přesně tohle by nám vyšlo. Z tohohle umíme odvodit napětí na odporu, protože u r se rovná r krát i, a tedy se nám ty r vykrátí a zůstane nám u krát e na minus t lomeno tau, tedy napětí na odporu, a z toho vypočtem napětí na kondenzátoru. UC se musí rovnat U minus UR. No a to, když rozpočítáme, tak je to U minus. Tohle vytkneme U a vyjde nám, že je to U krát 1 minus E na minus T lomeno tau. Což jsme mohli uhodnout hned na začátku, protože jsme hned od začátku jako elektrikáři věděli, že ten kondenzátor se bude nabíjet takto. A to je ta funkce 1 minus E na minus T lomeno tau. Jak dopadne ustálený stav? Tak ustálený stav znamená, že T bude nekonečno, E na minus nekonečno je nula, takže proud bude nulový v ustáleném stavu, což nám zdravý rozum říká, že tomu tak je. Úbytek na odporu bude taktéž nulový, R krát nula. A napětí, tady máme 1 minus 0 je 1 v té závorce, takže ten kondenzátor se nám nabije celkem předpokládatelně na napětí U. Takže můžeme psát ustálený stav. Stav v poloze 2, znamená ten červený. I rovná se 0, UR rovná se 0 a UC rovná se U. Tak a mějme tento obvod. Nechme ho ustálit tak, aby se nám kondenzátor nabil a potom v nějakém čase té s čarou třeba, ať je to jiný čas, rovno 0, tedy v nějakém zase výchozím čase, ho přepneme z té polohy 2 zpátky do polohy 1. Takže nastává přepnutí. Z polohy 2 do polohy 1. V čase T s čarou rovno 0. A podíváme se na počáteční stav. Poloze 1. Tak, už víme, která veličina se nemůže změnit skokem. Je to napětí na kondenzátoru. Takže UC musí zůstat U. Jak dopadnou ty zbylé dvě? Vrátíme se k tomu původnímu obvodu a napíšem si obvodovou rovnici. UC plus UR se rovná 0. A to napíšu opačně, UR plus UC, aby pak ta diferenciální rovnice vypadala hezky. UR plus UC se rovná 0. No a tím pádem UR se musí rovnat 0. Pokud UC je rovno U, tak, pardon, pokud UC se rovná U, tak UR se musí rovnat minus U, protože to UR přehodíme na druhou stranu a vyjde UC rovná se minus UR. Takže UR se rovná minus U. A tím pádem proud I se musí rovnat minus U lomeno R. No a podíváme se na diferenciální rovnici. UR je R krát I plus UC je 1 lomeno C integrál z I dt rovná se 0. Opět rovnice, kterou neumíme řešit, ale výsledek už si umíme domyslet, protože
víme, že všechny ty jevy nastávají buď takto, nebo takto, a nebo takto. Který z těchto jevů asi bude, když se kondenzátor vybíjí přes odpor? Tak celkem logicky to bude ta klasická doznívající exponenciála U lomeno R krát E. Pardon. Je tady, to I je minus UR, takže to bude... Ten proud bude opačně, protože ten kondenzátor se předtím nabíjel, tedy nabíjel se takto a proud tekl takto. Tím pádem teďko se ten kondenzátor bude vybíjet, proud bude opačný, než byl při nabíjení, takže to musí být minus UR lomeno E na minus T lomeno tau. Úbytek na odporu krát R. UR se musí rovnat minus U krát E na minus T lomeno tau. No a UC je opačné než UR. UC se rovná minus UR, takže UC se musí rovnat U krát E na minus T lomeno tau. To znamená, napětí kondenzátoru bude klesat exponenciálně z kladného napětí U až k nule, jak se nám ten kondenzátor vybije. A ustálený stav tady toho obvodu na kondenzátor se vybije, přestane téci proud a přestanou tam být úbytky. Takže UC, UR a I se rovná nule. Takhle nějak to vypadá s přechodovým jevem na RC obvodu a podíváme se, jak budou vypadat ty čáry. Toto je čas. Tady je nějaký ten čas toho druhého přepnutí, tedy T s čarou rovno nule. Tady je ten čas prvního přepnutí T rovno nule. Tak, a řekněme, mám tady tři barvičky. Červeně udělám proud, takže modré bude UC, třeba zelené UR a červeně bude proud I. Co to bude dělat? Tak na začátku jsou všechny ty veličiny nulové. V momentě, kdy přepneme vypínač, tak se kondenzátor začne nabíjet po té narůstající exponenciále, která doběhne na hodnotu U. Ještě jednou. Tak teď mi to nejde mazat, zkusím to vygumovat. Touhle to jde, ano. Na hodnotu U. Takže to půjde po nějaké takovéhle nabíjecí křivce. Tohle je taky stále U. Co bude dělat napětí na odporu? No, napětí na odporu musí být přesně opačné, protože jejich součet musí dát stále tu hodnotu U. Takže napětí na odporu nám na začátku vyskočí na plné U a ty dvě křivky se protnou právě v polovině, takže napětí na odporu bude takto klesat. No a proud vždycky sleduje napětí na odporu. Teď už se nebudu ptát, jestli je větší napětí nebo proud. Polovina z vás odpověděla minule správně, druhá polovina tak trochu mlžila. Já tady tentokrát ten proud namaluju menší, protože se mi to hodí, ale je to opravdu jenom otázkou měřítka. Takže tady bude hodnota U lomeno R a tady je proud I. Co se bude dít poté, co ustálený obvod přepnu zpátky do vybíjení? No, kondenzátor se mi exponenciálně vybije. Na odporu musí být přesně opačné napětí. Takže tady to skočí na minus U. A vybije se to z druhé strany. A proud opět sleduje napětí na odporu. Tedy proud vytéká z kondenzátoru ven opačným směrem než při nabíjení, proto musí být záporný. Takže tadyhle bude někde hodnota U lomeno R s mínusem a ten proud udělá
tohleto. Co je časová konstanta, už jsme si minule říkali. Je to doba, za kterou by přechodový jev protnul nulu nebo nabitou hodnotu v případě, že by pokračoval s počáteční strmostí. Takže když tady udělám tečny v počátku vždycky, takhle tečnu v počátku, ta se jim moc nepovedla, tadyhle z toho bodu má vycházet, takhle. Případně takhle, tak tadyhle mi musí vzniknout doba tau. To samé bude platit. Tady ta doba, pokud bych to měl namalováno správně, by měla být stejná. Takže v tomhle bodě tečnu a pokračuju přímkou a protnu osu. A tady je doba tau. A jak už jsme si uváděli u RL obvodu, přechodový jev trvá po nějakých 3 až 5 tau. A dál to považujeme za ustálený stav. Někdy jsem dával k dobru, kdy považuje přechodový jev za ustálený fyzik, kdy matematika, kdy elektrikář. Tak elektrikář to považuje za ustálené za 3 až 5 tau. To je celkem, když je to už to napětí tak malé nebo tak blízké nabitému, že už to nemá cenu řešit. Matematik by řekl, že se to ustálí až v nekonečnu, protože ta exponenciál se přiblíží nule až v nekonečnu. Ale fyzik, ten by na to musel jít jinak. Ten by řekl, že ta doba ustálení nastane v okamžiku, kdy se například při vybíjení z toho kondenzátoru vybije poslední jeden elektron, což je konečná doba. Ovšem samozřejmě teď spekulujeme, protože ono tam těch elektronů bude fůra, oni lítají sem a tam, ale toto by mohl být takový popis. Jak se vypočítá časová konstanta tau? Čím bude odpor větší, tím se bude kondenzátor pomalej nabíjet. Čím bude kondenzátor větší, tím se bude také pomalej nabíjet. No tak časová konstanta tau se rovná R krát C. Můžeme si odvodit, jestli to opravdu vychází, že součin ohmu a faradu dá sekundu. No tak dosadíme. R je U lomeno I a C je Q, jak je to? Q se rovná C krát U, takže C musí být U lomeno, Q lomeno U. Učka vykrátím a ví nám Q lomeno I. A víme, že Q rovná se I krát T, takže T se rovná Q lomeno I. A to je tohle a to se rovná T. Takže opravdu vychází, že pokud čas dosadíme v sekundách, tak odpor je v ohmech a kondenzátor je ve faradech a ono nám to všechno vyšlo. Takže toto je přechodový jev na obvodu RC. Děkuji za pozornost.